Ani, ahoj! Ahoj, ahoj! Čau! Aha, Marečku, já ti jdu poděkovat za ten pohled úžasný, krásný, no jistě. Na mě si Kteří nám dnešní večer sponzorovali. A budeme teď pokračovat v táhání losů na hlavní ceny. Tímto předávám slovo tady naší kolegyni a příznivci, příznivkyni myslivosti. Děkuji.
Takže cenu číslo 5 židli vyhrává žlutý los 84 písmeno E. A nyní opět losujeme o židlí číslo 4. Je to bílý los 180. Máme, ale seč! To je tak asi všechno, ale ta strýka na nás čeká. No, ty máš jo, my počkej, máme. My máme. Jo, to je blb. Hmm. To ona má dost, jako. Vy to hrajete jak sásky a dostihy, vole, tati. Nemůžem odjet. Bílo číslo 182 Fotoaparát vyhrává zelený los číslo 9 písmeno F. Normální. Nemáme zelený. Máš dost? Žlutá. Dano, berem srdce. Dano, ber to srdce. No, ona ho má ve obálce, ty jo. Ty kabelky to nevezmi. Já mám Baťo. Dá se, Anna. Dáno! Dáno, hry to bolej. Jo! No, aby jsme se vrátili. Dana vyhrála srdca. Jsem ji potkal, ne? Kurva, nešla pro srdca, vole, tak... Já jim, vlejačili tam nějaký... Jadu z Rena. Nějaký myslivé z tebe zahodil, už myslivé z nebude. Pocem, já jsem si odskočila z Rena. Ježiši, ty jsi papučák. Za noc. Však já jsem... Ahoj. Dana vyhrála srdca na číslo 115. No a my nic 115. Jako. No a my nic jako. 115B, jo? Chceš to vidět? No. No jak to dopadlo? Dobře, to je taky. Jak rád se úsměv dotýká. Taky bych si říkal, že spát už nikdy nechci sám. Já tam je, já uvidím, tam, tombola. Pojďme, tam je tombola, možná tam je. Já vidím. Já uvidím. Vrátí se Hajnej z lesa domů a adjunkt tam na jeho manželce, tak sundá tu flintu z ramene, namíří a konečně jsem vás načapal a teď ti ustřelím koule. A on, ne, Hajnej, ne, dej mi ještě šanci. Dobře, tak si je rozhoupej. Jede.